první, co uděláme, je, že si naimportujeme patch. Ještě předtím bych si udělal novou show teda. V nový show, takže si... Měli bychom tam mít to, co já budu mít teď tady. Tohleto. Bude tam nějaká původní show, můžeme se připojit k nějaký show nebo nějakou naloadovat a my zadáme new, tedy to, co je úplně vlevo. Můžete buď dotykáčem na to kliknout nebo myší. Ano. Potvrdíme, že chceme dělat novou show a tím pádem přepsat soubor Before Last Create, který vlastně nám zálohuje posledně rozpracovaný projekt. A pojmenujeme si to Artgate Pokročilý. A dáme Enter nebo OK. Jinak to ještě, jak jsem říkal, no jak se zase dá i odvodit, ten soft, ten Onyx lze stáhnout i do počítače a je zároveň možné testovat beta verze, které nejsou sice vhodné do live použití, ale na různý zkoušení s nových funkcí a tak je to úplně ideální prostě a zároveň v našem profesionálním světě, když jedete show, rozhodně nejezděte na beta verzích, ale na plných verzích, na releasech speciálních. Tak, teďka, co je naším úkolem, je sesíťovat pult a počítač. Zapněte si ty počítače. Ano. Takže všichni jste propojený síťovým kabelem. A Martine, ano? V tom Onyxu buď můžeme zmáčknout tlačítko menu, anebo tam líst přes display, ale teď, abychom se museli rychleji, tak zmáčkneme menu a dostane nás to sem, respektive možná do jiné části toho menu, každopádně budeme v menu a tady se najdeme na settings v tom networku, ta první položka a interfaces. Tady dole třetí záložka je to ta s tou ikonkou bezdrátového Wi-Fi. Byste tam měli mít dvě síťové karty. Já tady nemám ani jednu aktivovanou, za což se moc omlouvám. No, každopádně, vy máte vlastně Network Interface 1, který má nějakou síťovou, kterou má nějakou IP adresu. Vy si teďka spusťte, prosím vás, síťové nastavení toho notebooku. To znamená, já půjdu tady vlastně na téhle pravé obrazovce. Já už tady jsem. A tady si otevřu vlastně centrum síťového sdílení. Ethernet. A tady, pardon. Jo, dáte si tady, změníte možnosti adaptéru a podíváte se pravým klikem na properties toho Ethernetu a v protokolu TCP IP verze 4 dáte properties a tady uvidíte IP adresu vašeho noťasu. A tady tohleto číslo zadáme, tak když se podíváte na tenhle největší projektor, tak ho zadáme sem. To znamená, já tady mám 192.168.22.222, takže si se můžu dát 192.168.22 a dám si tam to poslední trojčíslí, třeba 35, používám nejradši. A tady ještě, jak nemáme nastavenou tu IP adresu, tak jsou tady ty síťové protokoly,
Vy jich tam budete mít nejspíš míň, každopádně potřebujeme mít zaplý, je to CITP. Na té síťové kartě, kterou si nastavíme, to znamená v případě Ethernet 2, tak tam zapneme ještě do CITP a potvrdíme to tady dole tím apply tlačítkem. Na ploše máte capture a dejte tady vlastně open project a na ploše máte připravený projekt ArtGate. Tak na něj klikněte a dejte open. Jak důvodu to nechce ale spojit s tím Onyxem. No, je tady vlastně, co nám indikuje to, že to nemáme spojený teďka. Jak se pozná, Martine, že jsme propojení s Onyxem? No, zasne nám ten 3D view, najde to do nějaký jako defaultní pozice a tady, jak je to external universes, tak bychom tam měli vidět Onyx a k tomu nějaký add firmware toho pultu, si myslím něco takového. Vy vlastně, teďka narážím na problém, na který vy se pravděpodobně budete narážet taky dost často. Ano. A to je, že například nám tu komunikaci blokuje firewallka. To znamená, musíme si povypínat firewall. To je první taková dobrá praxe toho, jak jakoby troubleshootovat ty problémy. Takže si naběhněte do síťových připojení nebo do vlastně ovládacího panelu a najděte si vlastně firewall. Martin vám to tamhle ukáže ještě jednou, prosím tě. Jak se dostaneš do nastavení firewallu? Já to dělám tady přes ten vyhledávač. Přes vyhledávač dole. A co jsi tam napsal? Firewall. Takže... Jo, a teď jde o to jaký, ale... No, všechny bych povypínal. Jo. Tak a teďka se dostanete do nastavení firewallek a všude ji zakažte. Tohle. Ano. Uděláme to, jo, teď. Tady vlevo si dáme vypnout Windows Defender, Firewall, vypnout nebo zapnout. Já nevím, jak vy to máte, jestli máte ty počítače v angličtině nebo v češtině. Každopádně tady tu položku a dáme tady Turn off Windows Defender Firewall. Podržíme to okáčkem, pak by to mělo tady svítit všechno červeně. Jo, máme povypínaný firewallky. Další věc, zakažte Wi-Fi. To se dělá tady vpravo dole, vypnout Wi-Fi. Když pak znova nabije... Máme vyplo Wi-Fi. Super, taky vypla Wi-Fi. Výborně. Tak, co uděláme teďka? Další věc. Změníme si IP adresu u obou zařízení ještě jednou, ať máme to všichni stejný. Martine, jo? Dobře, tak já mám na počítači... Uděláme si úplně všichni stejný nastavení. To znamená, první číslo IP adresy bude 192, druhý bude 168, třetí bude 1. Na počítači si dejte 20, na pultu si dejte 30 a první 3 místa masky pod sítě si zavřete, poslední si otevřete. Toto udělejte na počítačích, toto udělejte i na Onyxu. Jo, takže dej, prosím tě, klikni tady na síťový připojení. Aha. Dej Network and Internet Settings a dej Ethernet, Change Adapter Options, Ethernet, pravý klik, dej
Properties a TCP/IP najdi verze 4 a Properties. A tady to změňte. Prosím vás, ať to má všichni stejně. Jo? 192, 168, 1 a jedno zařízení dejte 20 a druhý 30. To znamená 20 bude počítač s vizualizérem a 30 bude pult. A tady to děláš static, tady dáš static a tady to změníš. Máme změněno? Ještě prosím, ještě tady udělej na třetí místo 255. Obrazovky na sebe navazují ze spoda? Ne, to si změníme pak. To si všichni změníme ještě. To je další nastavení toho pultu, který si ještě musí upravit. Že ještě si to tady zavři na 255. A tady třetí pozici si taky zavři. OK, jo. Máme tady správně a tady taky máme správně. Tak teďka restartujte Capture. Můžete to spustit i dvojklikem vlastně na... Tak už se nám to chytlo, ještě ne? Ne. Dobrý, tak zkusíme vyměnit kabel. Další věc dobrá pro troubleshoot. Vyměníme kabel. Jo, tady jsme taky. Dobrý, zaslo to. Jo. Takže vidíte, vypnout, zapnout, vytáhnout, zatáhnout kabel. Věci, co jsou takový standard. Zresetovat zařízení a ono se vám to většinou chytí. Takže prostě esenciálně vždycky zkontrolovat. A Martin taky. Už jsem tady taky. Znamená změnit IP adresu, zavřít všechny 3 porty vyjma posledního, všechno zresetovat, vytáhnout, zapnout, zatáhnout kabely a chytí se to. A teď rovnou, když jsme tady, tak se můžeme podívat tady v tom networku do CITP a uvidíme tady aktivní sessionu s tím druhým kompem, co používáme. Na ní se neklikáme, jenom si tady můžeme ověřit, že jsme doopravdy spojení a že ten Onyx o tom capture ví. Super. Tak, teďka ještě odběhneme ke konfiguraci displejů, abyste měli nějak logicky uspořádaný váš desktop. Takže... Tady jdeme v tom systému do displays. A vy tady budete mít teď 2, já mám pouze jeden monitor, já jsem se bohužel k druhému nedostal, ale vy tady budete mít ještě jednu položku někde. Ty ji máš nahoře, jo, oba dva ji máte nahoře, tak si dejte, musíte si to změnit, aby fyzicky vám odpovídala tam, kde vám je. Takže si kliknete na to políčko tady podle toho, kde ji máte a dáte pak tady dole apply a ona se vám ten monitor virtuálně přesune na to místo, kde je v realitě. No, to se nestalo. Jo, assign displays. Jo. Yes. Tak klikni si na tu 5. Pardon, to se omlouvám. Přejeď sem, nahoru. A tady si klikni na to místo, kde je. Ano, a tady si k tomu takhle nastav a dej apply. A tím pádem teď, když přejdeš, jo, máš to. Yes. A klikneš si, ano, přesně tam a apply. A tady semka musíš nahoru. Protože a tady si klikneš sem, že máš napravo vedle toho a dáš apply. Jo, takhle. A teď dáš apply. A tak znovu ještě tady. Jo, ještě musíš dát celý, tady klidně tady internal a teď dej apply.
Ano, a teď ještě bude fungovat. Teď zkus jezdit myší doprava doleva. Jo. Paráda. A ještě důležitá věc, co je potřeba zmínit, když máme ty dva monitory, veškerý systémový oznámení typu jako opravdu chcete udělat tady ten krok, že odloží potvrzení a tak, jsou vždycky na tom hlavním monitoru, nikde nenajdete na tom vedlejším, takže na to je potřeba myslet, že veškerý ty potvrzovací a vyskakovací okýnka jsou na tom hlavním. Takže půjdeme teď už na patch. Tak jdeme do peče. Ano. Sledujte Martina, horní obrazovku. Vylezeme zpátky, tady nahoře klikneme na to back, abychom se dostali sem. A teď vlezeme do Onyxího loga, tady vlevo nahoře. Měli bychom se dostat sem. A tady klikneme na patch. Měl by nás to donést sem do tohoto prázdného okénka. A my teď máme vlastně dvě možnosti. Buď to ručně napečovat těch hromadu světel, co jsem hodil do toho captureu, anebo to nechat na Onyxovi a na capturovi, aby se mezi sebou domluvili a ty fixtury si mezi sebou přenesly. To znamená, my půjdeme tady dolů do importu a my teď, a tady dáme dole v těch actions si dáme scan over CITP. Ona nám tady bude chvilku načítat a po chvilce, jo, nám tady vylezou všechny fixtury, co máme v tom captureu. A můžeme si všimnout, že tady jsou, respektive minimálně u mě, předpokládám, že i u vás, tady jsou takový vykřičníčky. Ty vykřičníčky znamenají, že je tam něco špatně, protože tady třeba je vidět, že jakmile jsou v tom prvním sloupečku, což znamená ID, tak se tomu pultu nelíbí, že že mají stejný ID číslo. Což Capture nevadí, Onyxu jo. A tohle je záležitost, který jsem si nevšiml. To znamená, prosím vás, abyste na vašem druhém počítači, který je vidět, ten můj je vidět tam úplně na tom krajním projektoru, přišli do Fixtures. Tady uvidíte veškerý svítidla, které tam jsou napečovaný a tady ten druhý DTV Blinder, který je na 81, přeadresem na 82, to znamená dvakrát klikneme na to číslo 81 a dáme tam 82 a potvrdíme to Enterem. A ještě dole máš konflikt. Dole mám konflikt, ale jo, tím pádem já většinou ten Hazer nechám importovat jenom jednou, ale tím, že jo, oni to jsou tady zvlášť na adrese, tak si dáme ten druhej na co říkám, 999 na všech Hazerech. Ale tak si ho připíšeme na přemýšlím. Ano, tady to děláme chytře. Tady nebudeme připisovat Fixture ID, nebo teda v Capture se to jmenuje channel, ale připíšeme si tady adresu, neboli patch a dáme to z toho 2.416 na 2.415. Tím pádem máme teď na stejné adrese, což na koncertní sícení a předpokládám, že asi na divadelní je jako docela dostačující mít oba Hazery dohromady. Tady ta Thermatur 600, co máte v tom Captureu, to je Hazer a není vlastně většinou důvod potřeba mít jako na jiných adresách Hazery, i když jako záleží. No. V této aplikaci je můžeme mít klidně na stejné adrese. A teď se vrátíme zpátky do toho Onyxu a dáme znova scan over CITP. Tím se nám to celý aktualizuje a jo, první error nám zmizel, druhý error nám nezmizel, protože to máme furt na té 999, ale to nám už nevadí, protože my si naimportujeme jenom jeden z těch Hazerů, tím, že jsou na stejné adrese, tak je to úplně jedno. Ale my tím, že nemůžeme naimportovat všechny, tak nebudeme používat import all, ale nejdřív vyselektujeme fixtury, který naimportovat chceme.
A naimportujeme asi, já se jenom podívám, jak je to tady s QPixem. Jo, naimportujeme všechny až na QPixy, což jsou naše pixelovací světla a až na ten jeden hazer. A to uděláme tak, takže to přetáhneme prostě z vrchu dolů, držíme levý tlačítko a dojedeme až na pozici 108. Dáme import selected tady vlevo dole. Tím se nám importují ty, co jsme si teď vybrali. A to samé uděláme ještě jednou, až jak se to doimportuje. Teď tam můžeme naimportovat ještě ten zbytek, dokud nejdeme na ty QPixy, to znamená až 258. Dáme si znova import selected. Tím se nám naimportuje druhá část světel. A pak si naimportujeme ještě ten jeden hazer, ten Thermatur. Až jak máme naimportovaný tady ty všechny světla, tak se můžeme podívat tady nahoru do peče a uvidíme všechny tady. Až samozřejmě na ty QPixy, které jsme tady vynechali, protože ty se napečeme ručně, protože Onyx nám umožňuje přidat si tam takzvaný virtuální dimmery, což Capture přesto CITP neumí a obávám se, že to asi neumí vůbec. Takže se napečeme ručně a zároveň se tím naučíme pečovat na Onyxu i klasicky fyzický světla, které máme připojený a nemáme připojený přes vizualizér. To znamená, přejdeme nahoru do peče. Tam bychom měli vidět tady ty všechny světla a přejdeme si tady dolů zase v té modré části dole do Comments a dáme si New Fixture. To nám otevře tady tu tabulku. Ta tabulka má jako spousty podvoken. Máme tady Patched Types, History, Standard Library, User Library a Search. Patched Types, to jsou světla, které máme napečované v tady této show. History jsou veškeré světla, které byly na tom pultu napečované v rámci všech show dohromady. Standard Library, to je klasická knihovna, kde můžeme najít jakýkoliv světlo. User Library jsou námi vytvořené personality a Search slouží pro vyhledávání. Což bych použil, já to používám nejčastěji. Přesně tak, ale ještě než teda si napečeme ty světla, bych vám chtěl ukázat důležitou část tady té klasické knihovny a to je generic. Je to vždycky to, co vám najede, když otevřete Standard Library a může vás to dost často zachránit, protože tady najdete všemožný takový základní personality do toho pultu. Najdete tady zároveň i generic dimmer, což se teda tady jmenuje channel, a to slouží na všelijaký klasický blindery, klidně na hazery a na jakýkoliv jednoduchý světla, nebo v případě, že dostanete do ruk nějaký světlo, ke kterému nemáte channel list, tak vy si přes tady ten channel můžete ty kanály vlastnoručně jako vyhledat, že si budete vlastnoručně výjíždět a uvidíte podle toho, co jaký kanál dělá, uvidíte, co to má vlastně za funkci ten kanál. Takže taková jako záchranná část, to je ten generic, ale my půjdeme do toho vyhledávání a napíšeme tady QPix. Psáno CUEPix. CUEPix 16 a najde nám to tady tyhle dvě verze. My použijeme QPix 16 IP. Tady teď v tom dalším sloupečku vidíte spousty možností. Jsou to vlastně channel mody, který nám to světlo nabízí. A vpravo vidíte, co ten channel mod obsahuje za kanály a kolik jich zároveň obsahuje. Já v tom Captureu mám 64 kanálovou verzi, no 64 kanálový mod a ten je bez jakýhokoliv dimmeru.
který by nám tam mohl chybět, protože tím pádem bychom to světlo nemohli jako celkově stmívat. A od toho právě slouží Virtual Dimmer, který nám tohle vyřeší virtuálním dimmerem, to znamená, není to fyzický kanál toho světla, ale je to pouze virtuální kanál, se kterým vlastně pracujeme ten Onyx a připočítává to pak na ty klasické hodnoty, to znamená, když máte ten virtuální dimmer na nule, tak jsou vlastně i ty barvy na nule, ale pouze fyzicky, i když virtuálně vy ty barvy můžete mít vědět. Já on to pak, když se ukážu, nevím, jestli to vysvětluji úplně dobře. Chceš to krásně, nemusíme do toho zabrušovat. Dobře, takže my tím pádem si vybereme 64 channel a flip 1. Ten flip nám umožní, když to světlo máme otočený, takže to otočíme i takhle tu personalitu, necháme to ve flip 1 a tady dole dáme virtual dimmer on. Jakmile máme tohleto nastavené, přejdeme do auto patch, kde vlastně tomu pultu řekneme, kolik těch světel máme, na jaký jsou adrese, na jakým jsou universu a zároveň řekneme Fixture ID, což je hrozně důležitá věc. Ten Fixture ID, nevím, jestli musím vysvětlovat, ale je to v podstatě taková virtuální adresa toho světla, se kterým pak budeme pracovat, když to světlo budeme s ním chtít pracovat, tak se ho vyhledáme na té numerické klávesnici na pultu. Místo toho, abychom to museli furt někde náročně hledat na displeji, je jednodušší to napsat rovnou do té numerické klávesnice. Ty vlastně ID si můžete zvolit sami pro sebe, ano, podle vaší vlastní logiky. Pravděpodobně o tom Martin bude mluvit. Ano. Jakou číselnou logiku používá, ale tohleto ID přesně slouží pro vaší interní potřebu, abyste se orientovali v tom rigu, který máte pověšený. Ano, musí to vůbec respektovat DMX adresy. Ano, jde o to, aby, tady tohleto nám vlastně zrychluje naší workflow na tom pultu, což je hrozně důležitý, abychom ty Fixture ID zadávali vždycky ve všech show stejně. To znamená, mě spoty vždycky začínají na 101, vaše vždycky na 201. Jakýkoliv další efekty, pokud jsou beamového typu 301, pokud jsou washového typu, máme od 251. Hazer mám vždycky 999. Blindery mám vždycky od 81. Fronty, Eva RK, ksichty mám vždycky od 51. A tedy. Je to prostě od té zrychlený prostě workflow, aby to bylo prostě co nejjednodušší. My si zadáme tady i ten název QPix. Si klikněte do volného políčka name. Ano, QPix. Jenom pro vaši informaci, o jaký svítidlo se jedná, je to v podstatě pixelovací takový matrix, takový čtverec to je s jednotlivýma očima. Máme tuhle fixturu tady máme kvůli tomu, aby jsme si na ní demonstrovali pixel mapping. Takže teď to, co si teďka pečujete, abyste to věděli, protože pochybuju, že všichni z vás znají Elation QPix 16 IP, vypadá to takhle, Martin vám to teďka vygooglil. Takhle. Je to takovýhle RGB Amber Matrix, jo. A to, jak jste si hledali v tom peči, ten Flip 1, to znamená, že vy se můžete napečovat. Ten Onyx má v knihovně spoustu různých módů, jak to máte jakoby pověšený, takže kdybyste to měli třeba, kdyby vám to technici pověsili obráceně a už jste to měli vyjetý někde u stropů, tak si můžete vlastně zvolit jiný ten druh flipů a budete to ovládat jakoby obráceně. A teď to máme pověšený standardně, takže jste dali ten Flip 1 v tom peči. Máme tam zadaný QPix, máme jich tam 6, takže buď můžeme tady přes to pluska, nebo to napíšeme na klávesnici 6. Start ID, já tam mám teda tady 301, nevím, jestli něco, já mám 251 mám. Musíte kliknout na to červené tlačítko Auto Off, Auto On, aby vám to umožnilo psát si cokoliv do tohohle políčka. Já tím, že mám obsazenou 251, tak jsem dal už od 301
aby v tom byl nějaký rozum, i když to není světlo beamového typu, ale 251 už byla prostě plná. Takže si tady dáme Start ID 301. Můžete si do toho dvakrát kliknout do toho políčka třeba. A najde vám takováhle virtuální. Malá numerická klávesnička. Když si to zkusíte, no jasně, takže můžete tímhle způsobem, nebo to můžete psát rovnou na klávesnici, nebo na to můžete klikat na to plus a minus. Ale v případě, že máte nejet na číslo 301, taky jako plus a minus nedává moc smysl. Universe máme druhý, to vidíme tady vpravo, co všechno na tom druhém universu je. Vidíme, že vlastně je to ten začátek úplně prázdnej, adresu máme od jedničky, ale dáme radši taky auto off, abychom si byli jistí, že to fakt na adrese od té jedničky. Takže bychom měli mít název QPix, měli bychom jich tam mít 6, měli bychom mít Universe 2, adresu 1 a footprint 64. Footprint slouží od toho, že vy, kdybyste tam z nějakého důvodu si dělali mezery, tak vám to zrychlí pak i ten patch, že nemusíte ty světla pečovat po jednom, když máte mezi každým třeba 2 kanály volno, ale nastavíte si tady právě ten footprint, to znamená, to světlo má 64 kanálů, a když máte třeba 2 kanály mezi tím vždycky pauzu, tak si tam klikáte 66 a můžete vidět, že se vám tady udělá prostě mezi tím dvoukanálový místo. My to necháme na 64, protože jsou napečovaný za sebou. A klikneme na Apply to Patch. Krásně vpravo vidíte zelený velký pole, jak moc kanálu vám to zabere. Ano, jakmile je to červený, tak to znamená, že se tam nevejde a že se to bude s něčím krejt. Tak můžete teda Apply to Patch. A teď bychom měli mít všechno napečováno. Což si ještě vyzkoušíme, a to tak, že vylezeme z peče, půjdeme zase tady nahoru přes tu šipečku doleva back a tady, abychom si vyzkoušeli, že se nám fakt všechny se tady rozsvítí, napíšeme na numerické klávesnici toho pultu tečka 0 add full a měli se vám rozsvítit všechny světla v tom Capture projektu. Tečka 0 v Onyxu znamená select all fixtures, vyselektování všech fixtur, add full znamená intenzita na max, že se vám rozjedou veškerý světla na maximální intenzitu. Tak teďka ještě, vy nebudete potřebovat všechny tady ty různý pohledy v tom captureu. Ano, my si nás zajímá vlastně ten vizualizér jenom, tak to se udělá, takže podívejte se na Martina. Tady je taková šipečka u toho spodního pohledu a tím si tady to okno zvětšíte na celou obrazovku. A trošku bych možná si popojil ano, přesně tak. View, protože teďka na to koukáte hrozně, že by bylo hezčí se na to koukat jakoby ze předu, že jo? A to děláte tady dole těma šipečkama. Jdete do boku. A případně, když chcete být v tom úhlu posouvat doleva doprava, tak podržíte Ctrl Shift. Shift a omezí vám to otáčení o těch 360 stupňů a je to jenom v rámci toho tak se s tím teďka trošku pohrajte, udělejte si tam, najděte si nějak, abyste koukali takhle hezky jako Martin zepředu. Bacha na to, vy občas chytnete asi omylem v captureu, když třeba nedržíte to shift a podobně, nebo někam kliknete, že si omylem označíte nějaký ten element na té stage a omylem si odjedete, tak vždycky je tam staré známé tlačítko krok zpátky, Ctrl Z. A my jsme v tady tu chvíli připraveni si začít programovat celou show, celou scénu. Tak, krása, máme napečováno, všechno nám svítí, ano. Máme radost a dáme si kafíčko. Dobře.